Čau lidi, tady je Dino.cz a vítejte u mého dalšího videa, ale tentokrát to je splachování. Ano, mám už naplněnou první auru. Dobrá, tak, najde se záchod. Tak, já už to tady splachoval, dneska jsem splachl tohle. Pak jsem splachl, místo tohohle. Jak bylo, epic, takže jdeme na to. Takže já si zavřu oči. 3, 2, 1, teď. Jo, on to naštěstí. Tak nic. Ale padl epic, aspoň tohle je. On je docela pěkný, ale je naštěstí, škoda. Ale jako 510 štěstí, to je celkem dost. Tak půjde do záchoda. Tohle vyhodím. Tak. Půjde do záchoda. Takže už si tady přepíšu ouru. Takže super. Aspoň něco. Sice je to naštěstí, ale jako ujde to. Takže čau.